Vede Quentino Don't M, na druhém místě aktuálně Erkill, na třetím Krux, na čtvrtém Verdi S a v kolbišti poslední dvojice. Quimero M a Ondřej Zvára. Tato dvojice reprezentuje stáj Arcus Engineering Czech. Včera dokončili samozřejmě bez chyby a nesou si 27,267 tisícin bodů. Poslední dvojice. Quimero M je příslušníkem plemene český teplokrevník, po Gojdamson, matka po Porter. Chovatelkou tohoto koně je Lenka Čechová, majitelkou Hana Rechová. Myslím si, že plně právě sledovali jsme dvojici Quimero M a Ondřej Zvára. Bezchybnou to dvojici na závěr kategorie šestiletých hřebců a valachů. Pro úplnost ještě čas. 81,7. No počkáme si na známky, ale no, nebudu předbíhat.